pódiu v jednom divadle, stejný text, stejná hudba, stejná písnička. Jo, dobrý, budu kratší, nevadí, no. Ale v tomto případě prostě pochopíte, proč to tak je. Přichází totiž, řekl bych, historicky nejmladší účastník našeho pěveckého srazu. A já myslím, že mě rovnou za to nespadne, že to tak opravdu je, každopádně. Takže z písní Nespravedlivý Bůh přichází náš nejmladší soutěžící, vystupující, ale jako mohl by soutěžit na vyhlášených soutěžích, protože je fakt skvělej. Přivítejte obrovským potleskem a následně odměňte Dominika. Je skvělé, ještě. Že i si vůbec někdy byl. Tohle jaký zločin způsobil. Leží tam. Že spousta byla ze svých vás. Ještě jeden velký potlesk pro Dominika. Neskutečný. Uřízne potlesk. Teď pojďte s námi na závu. Tady fakt nebylo, jestli něco takového. A u Drákuly teď ještě chviličku zůstane.